začínají sportovní zprávy. Já vám přeju pěkný večer. Fotbalisté Příbrami ani po 13. v řadě Spartu v lize neporazili. V rámci 4. kola nejvyšší soutěže jí podlehli 0-3. Fotbalisté Slávie poprvé v sezóně ztratili body. Na hřišti Karviné uhráli bezbrankovou remízu. Fotbalisté Českých Budějovic doma po druhé v řadě remizovali. Poté, co minulý týden dělili body se Spartou, rozešli se smírně i s Jabloncem. Sen o vítězství ve velké ceně České republiky v Brně se Jakubu Kornfejlovi nesplnil. V závodě třídy Moto 3 vyjel hned po startu mimo trať a ztrátu už nedohnal. Nakonec projel cílem na 9. místě. Velkou cenu Maďarska Formule 1 vyhrál obhájce titulu a lídr šampionátu Lewis Hamilton z Mercedesu. Britský pilot triumfoval už po 8. v této sezóně. Estonský pilot od Tenak s Toyotou stejně jako v loni vyhrál finskou rally. Díky triumfu si zároveň upevnil první místo v průběžném pořadí mistrovství světa. Ani ve svém závěrečném zápase olympijské kvalifikace nedokázaly české volejbalistky zvítězit. Německu podlehli v čínském Ningpo 0-3 na sety a ve čtyřčlenné skupině skončili poslední. Turnaj světového okruhu v plážovém volejbalu kategorie Major ve Vídni, kde české reprezentantky Markéta Nauš-Sluková a Barbora Hermanová skončily páté, ovládly Kanaďanky. Dvojice Pevenová, Jumenová, Paredezová porazila Brazilky Karol a Marie Antonelliovou 2-0 na sety. Češi vybojovali na světovém šampionátu juniorů a rychlostních kanejstů do 23 let další dvě medaile a jejich celková bilance činí 4 stříbra a 2 bronzy. Na pětistovce se prosadil na pódium kajakář Tomáš Sobíšek a také Barbora Galádová, tentokrát v double kajaku se Štěpánkou Sobíškovou. Hráčům Humpolce těsně unikl postup mezi nejlepší 4 týmy pražského turnaje Světové tour v basketbalu 3-3. Ve vyrovnaném čtvrtfinále podlehli americkému Princetonu až v prodloužení. České basketbalistky do 20 let ve druhém utkání na evropském šampionátu vyhrály. Výběr trenéra Scalabroniho se v Klatovech poradil se Švédskem poměru 81-47. Cyklistický jednodenní závod Londýn Sary vyhrál ve sportu Ital Viviani. Zdeněk Štybar projel cílem 27. Biker Ondřej Cink nenavázal v italském Val di Sole na 4. místo zpátečního sprintu. Závod v cross country nedokončil a v celkovém pořadí světového poháru klesl z 5. na 8. místo. Čtvrtý závod letošního ročníku české enduro série hostil Krušnohorský sportovní areál Klíny. V elitní kategorii bylo pro závodníky připraveno 6 RZ. Horolezkyně Klára Kolouchová se vrátila z úspěšné expedice na K2. Druhou nejvyšší horu světa zdolala na 3. pokus a stala se první Češkou v historii, která vystoupila na její vrchol. Já ještě dodám, že Klára Kolouchová bude ve středu hostem poledních sportovních zpráv. To už byla poslední informace. Příjemný zbytek nedělního večera.